Takže ahojte lidi, já vás vítám u tohoto videa, točím ho teda už na podruhý, protože předtím prostě se mi tam nevyšlo všechno, co jsem chtěla říct. Skončilo to uprostřed mý řeči, tak jsem musela vymazat nějaký videa. Jak jste si mohli všimnout, Nelu mám teda zpátky. Prostě tak. Za velrybu jsem již včera vyměnila z LPS matka nebo matka LPS, teď úplně přesně nevím, jak to má, protože se mi to hrozně plete. Jestli jste na mém kanále poprvé, nebo u mého videa poprvé, tak jestli se vám toto video bude pak líbit, tak dejte like, pěkný komentář, a jestli se vám líbí i má ostatní videa, které si kouknete potom, tak můžete dát i po případě odběr. Já vás o to neprosím, já jenom říkám, že to můžete udělat. Neříkám, že musíte. Pak mi přišel balíček od LPS Merindy, takže vám tady vyskládám ty pečopáky, protože prostě mě nebaví to pořád natáčet, že prostě mám další balíček a tak. A to jak se říká. A ještě takhle bílá. Prostě takhle a jednoduše. Jo, prostě to je balíček od Merindy, nebo od Little LPS Doll, kdybyste nevěděli, kde je LPS Merinda. Potom mám nějaké vyrobené věci, které vám ukážu v příštím videu. Vyrobené věci se to bude jmenovat. Jak asi možná to pochopili. Potom jsem včera byla venku s LPS Kokoskou a fotili jsme nějaké fotky, takže jestli se mi podaří dneska s taťkou odblokovat telefon, simku, tak určitě dám nějak na ten samozřejmě, na Facebook, na Instagram. A jestli nevíte můj Instagram, tak můj Instagram je Nikinka Kikinka, můj ask je taky Nikinka Kikinka, můj ask je Nikinka Kikinka 1, 2, 3, myslím. Skype Nikinka Kikinka 1, Facebook Nikinka Kikinka a e-mail nikinkakikinka@post.cz. Jen tak informace. A pak mám foťák, který je už teda starší. Mamka s taťkou s tím už fotili, když jsem byla já malá. Je v takovém obalu prostě. A tak se nedivte, když bude prostě starý. Není to nějaký úplně extra nový, je to prostě ten malinký starší. Jo, a nedivte se, že to tady má zalepené, ale tady se to urvalo prostě, takže se to musí přelepovat, ale když budu fotit, tak tady to se pak oddělá, stačí se ten kabel a dá se to do počítače, abych mohla přidat fotky na Facebook a tak. Já ho zapnu, abyste viděli, že prostě funguje, i když přestože tak. Jo, nebudu teda fotit, ale asi, jak byste asi viděli, tak jednu fotku můžu vyfotit. Prostě takhle to vyfotí a pak je to takhle. Je to teda bylo to s bleskem, tak vyfotím ještě jednu bez blesku. Jo, vidíte? Tak. Můžu vypnout foťák. Takže budou dneska nějaké fotečky venku s LPS Kokoskou. Půjdeme možná na Bubble Tea a dneska bych si měla jít koupit nové pečopáky, což je bezva. Takže bych si měla jít koupit nové pečopáky od nějaké paní, kterou jsem prostě bydlí v Libiši, takže máme se raz ubili a já si tam pro ně dojdu. Asi 85 korun platím, nebo 85, myslím, že tak nějak. Za 3 pečopáky. Což je výhodný, teda myslím, že jsou jenom 3, že jiné jsem nechtěla, jsem chtěla 3 asi nebo 2. Asi tak. Koukněte se určitě na kanál LPS Kokoská, Natka LPS a LPS Sunnypie. Jestli je všechny znáte,
Dobře, jestli neznáte, tak se na ně určitě koukněte, jsou to moje kamarádky a dobré LPS tuberky. A jak teď jedna zpráva pro LPS Sunnypie. LPS Sunnypie. Jak si točila video o tom som srazu LPS tuberek, já tě můžu informovat z mé strany, že kdyby se tam fakt pořádal v Letňanech, já můžu, a bylo by to v Letňanech teda u té fontány, či co to je, a prostě tak, doufám, že bys ráda, abych tam byla i já, jestliže ti to nebude vadit, a no, asi tak. Nevím, co bych v tomto videu ještě řekla, jenom, že budu na to bubble tea, budu mít jenom pečepáky, takže tohle pak naložím video, budu dávat fotky a tak, to jsem říkala už. No já nevím, asi budu končit, protože já už fakticky nevím, co to mám říkat, takže škusák. Máme tam kameramana za tou kamerou, zase tak sakru. Už jdu. Můžu? Takže ahoj.